No máme ostatnou Hradec nadrázel, Lenka bude dávat košík, Lenka dává koš, na nádheru Denisa, Stella, Bikla, platí vodu do středu, voda, letí do středu, rozdělovač, ponese Simona, no a Karolina, s Dominikou budou rozhodovat o tomto rozběhu. 24 a je tady zhoršení mírné, bude se počítat na pokus číslo 1, 20, 35 pro tým Hradec ženy.